Dobrý den. Vítám vás v knihovně Václava Havla a na Havel Channel na setkání z cyklu Čas od času, který pro vás připravuje Česká asociace Streetwork. Pacienti za ním přicházejí nejčastěji v situaci, když na konci tunelu zahlednou tmu a ta je vyděsí. Má rád výzvy a proto rád pracuje s klienty, kteří se v drogové závislosti pohybují už mnoho let a zatím nenašli cestu ven. Svoje pacienty v substituční léčbě někdy popisuje jako chlapce z nedělní školy. Mým dnešním hostem je psychiatr, adiktolog a taky akupunkturista Jakub Minařík z adiktologické ambulance první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a Všeobecné fakultní nemocnice v Praze. Ahoj, Kubo. Ahoj. Jak se psychiatr dostane k tomu, že se stane akupunkturistou? To je takový, no, prostě když jsem zjistil, že něco nefunguje a pak nefungovalo ani tamto a ono, no, tak jsem začal vymýšlet něco jiného. A tak jsem si vzpomněl na akupunkturu, se kterou jsem tak různě koketoval v průběhu života, no tak jsem začal vymýšlet jehly. A ono v těch závislostech nakonec jsem zjistil, že je tam vlastně docela dost i dobře zdokumentovaných postupů, které dobře fungují, takže jsem se do toho pustil. Používáš ještě nějaké další metody, jako které nejsou třeba úplně tak běžné v adiktologii? Tak asi občas třeba mám kurz hypnózy, jak občas dělám hypnózu a já vlastně se spíš ty věci tak, jak si snažím to takový to outsourcovat, si tak jako někde objednat, protože samozřejmě se nemůžu naučit všechno a hlavně nemůžu stihnout všechno, tak vlastně když něco takhle vymyslím, tak se vlastně toho člověka snažím posunout tím směrem, případně mu to zprostředkovat. A ono je tohle to vlastně docela taková zajímavá otázka, protože já si tak hodně uvědomuju, že když jak se vraceli kolegové od někud jinud z Anglie, tak vždycky říkali, tam ti člověče jako v těch zařízeních, tam se dělá takových jako věcí, no krom toho, že měnějí ty buchny a dělají substituci, tak jako tam dělají třeba aromaterapii a akupunkturu a takovýhle různé věci a fyzioterapii. A já jsem si vlastně říkal, že to má asi docela smysl tak jako. A ono to smysl má určitě, protože ty věci jsou takový komplexní, tak vlastně se snažím skládat do nějakého smysluplného rámce. A navíc ono je to vždycky tak, že víš co, abstinovat, když ti nic není, tak vlastně nakonec možná nemusí být tak strašná dřina. Ale když už potom, jo, dneska jsem měl pacienta, který vlastně se, poprvé jsem ho měl a on vlastně se zrelapsoval po 17 letech, protože prostě se zjistilo, že má artrózu, protože ho ty artrózu kyčelních kloubů, protože ho ty kyčle začaly bolet, že ho do toho ještě přišel covid, takže mu řekli, pane Vomáčka, tak tu operaci musíme odložit, jo? Takže se to celý odložilo, někdo mu napsal tramal, pak mu někdo napsal tamto a pak vlastně dorazil úplně rozklížený vlastně s tím, že mu přestává fungovat celý život, s tím potřeba něco udělat. A samozřejmě s tou bolestí, jako je potřeba něco udělat, když si nic neuděláš, no tak prostě ten člověk nebude abstinovat. Kdo jsou tvoji klienti a s čím se potýkají? Já mám klienty, potýkají se většinou úplně se vším, ale tak možná se svým životem někdy. Já nevím, tak já jsem se za ty roky tak jako naučil dělat s lidma, který nikdo nechce, protože je s nima spousta zábavy. A je to takový, že vlastně mě by přišlo tak jako nudný to jenom tak jako střihat jedno jako druhého, tak jak si, když někdo tak už ho nikdo nechce, tak většinou je to takový, chcete mě, tak já si ho vybírám. Takže já si většinou často vybírám vlastně takový jako lidi, který jsou komplikovaný, kde krom té závislosti vlastně jsou ještě další duševní potíže, případně tělesní, a tak se to snažím tak jako různě zkombinovat vlastně a udělat s tím něco tak jako z toho celého pohledu ze všech stran, protože ona, jak ta medicína je hodně rozparcelovaná taková a vlastně je nás na všechno spousta specialistů a tak ono někdy je potřeba ty věci taky nějak jako integrovat, no, protože když je neintegruješ, tak to nefunguje, takže moji pacienti jsou často možná ty, kteří jsou potřebují zintegrovat. To je možná trochu, no, ale prostě většinou jsou to složitý pacienti. No. S čím mají Češi nejvíc potíže? S chlastem. Jinak se to říct asi nedá. Tak jako pije celý národ. Počínaje s chlápkem, co vyváží odpady, konče
někde úplně nahoře. O užívání návykových látek se mluví také jako o sebemedikaci. Ty jsi to konec konců teďka trochu popsal v tom příběhu pana Vomáčky. Takže lidi si sami nasazují látky, které jim nějak pomáhají zvládat jejich nestandardní psychické stavy. Jak to vypadá v praxi? Teď pomineme pana Vomáčku, jak to začíná? Tak ono to většinou začíná tím, že těch věcí, samozřejmě někdy jsou to somatické komplikace, že jo? Tak jako ono, když tě něco bolí, no tak jako ty opiáty si po nich člověk, že mu je někdo napíše, když je člověk bere, tak zjistí, že krom toho, že mu pomáhají na tu bolest, takže mu taky třeba pomáhají na to, že ho rozčiluje manželka, nebo že to prostě děti v práci a tak. Ale jinak sebemedikace, tak jako já myslím, že tam se vlastně do toho vejde spousta lidí. Ono, já když, protože jak dělám taky s těma duálníma, že to tomu se říká duální diagnozy, když ty pacienti, když ty lidi jako krom toho užívání mají ještě nějaký duševní onemocnění a tam je to vlastně strašně častý, jako ty, a je to vlastně tak, že když si uděláš ten sken vlastně těch lidí, který vlastně přicházejí do té ambulance, tak ti vyjde, že to je třeba 60, 80, 90% lidí, který vlastně krom toho, že pijou, berou heroin, šňupou kokain nebo něco takového, mají nějaké další duševní potíže. A samozřejmě, když dorazí s tím, že jenom šňupou kokain nebo pijou nebo něco takového, není to už v nějakém jako úplně havarijním stavu, tak jako často je stačí zdetoxifikovat a prosté vysvětlení a oni bez problémů abstinujou. Ale vlastně ta část těch lidí, kteří se sebe medikujou, který vlastně mají nějaké další potíže, tak ty potom tu... Že to je vlastně nakonec to, co nám vlastně zbyde k té léčbě. Takže ta sebemedikace je hrozně častá, hrozně často se lidi sebemedikujou alkoholem. Moje maminka občas říkala, ne, že by to tak teda vždycky dělala, ale v nějakých situacích, že bez kořalky se to nedá vydržet a ono je v tom tak trochu zkovaný to co ty lidi opravdu dělají. No, prostě pijou, případně si nechají napsat Neurol, diazepam, Stilnox nebo hypnogen na spaní a vlastně je to takový, že ono je to trochu bez brzd a pak najednou vlastně z jednoho Stilnoxu na spaní je 50 a je to takhle rychle a vlastně najednou je to ten průšvih, že s tím pak ty lidi. Pak už to není sebemedikace, pak už je to prostě regulární závislost nebo se to prostě regulérně rozběhne tam, kde už to prostě normálně sám nezastavíš. No. A myslíš, že kdyby v té rozhodující době, když začíná ta sebemedikace, byl člověk nějak jako opečován nějakým jiným odborníkem, psycholog, psychiatr, sociální pracovník, že by k tomu užívání nemuselo dojít? To já si myslím, že jo, že to tak jako velmi často je. Já si tak vlastně vždycky říkám, že kdyby vlastně v těch opravdu fakt v těch klíčových jako momentech jako toho člověka někdo jako chytil vlastně jenom s ním trochu něco udělal. Někdy je to taky tak, že ty lidi, že je tam takový to s tím pracuje teďka psychiatrická reforma stigmatizace. Že tak jako, když někdo chlastá, tak jako vypije každý den 5 piv, tak si řekne, tak jako popíjí trochu, jako, že popíme všichni. Ale když si někdo nechá napsat antidepresiva, tak jako často je to takový jako moment, že se zblázní, takový jako jedovatý věci. Že? Takže ono je k tomu vlastně i tohleto klima, který je takový jako hodně prodrogový a hodně vlastně proti možná léčebný. A k psychiatrovi jde ten, kdo je úplný magor. Vlastně z toho pohledu většinový populace, ale často já mám pocit, že z těch úplných magorů je plná republika. Ale že jako zkrátka, kdyby vlastně v té klíčové chvíli to někdo vzal, napsal tomu člověku léky, začal mluvit, poslal ho k psychoterapeutovi, začal s ním o tom mluvit a často to vlastně nemusí být ani specialista, že jo? Často stačí jako někdo z blízkého okolí, kdo tak jako by to jenom trochu někam postrčil, tak to možná tak neřešíme, no. Podobné téma, ale možná o pár let dříve. Kanadský lékař Gábor Maté vidí příčinu závislosti v prožitých traumatech v dětském věku. Jaká by tedy měla být podle tebe vhodná intervence, aby k závislostem vůbec nedocházelo? Oh, to je složitá otázka asi, ale já jsem tu Matého knížku teda ještě nečet, mám jí doma, dostal jsem jí vržený k Vánocům, ale ještě jsem na to nějak nenašel, jak se to jmenuje, v říši hladových duchů. V říši hladových duchů. A tak se na to chystám, že budu mít trochu čas teďka někdy, ale tak ono to tak asi trochu je, no, tak ono, když se vlastně podíváš do té
psychiatrie a do těch teorií, které se kolem toho motají, tak vlastně zjistí, že vlastně ta cesta vlastně od toho narození, a nebo možná ještě před tím narozením, do té dospělosti nebo do toho dospívání je prostě protkaná různýma klíčovýma momentama, na kterých, když se něco pokazí, no tak, tak vlastně to potom přinese nějaké věci, které potom ty psychoterapeuti vlastně zpracovávají v rámci těch, když jsou to dynamický terapeuti, že jo, tak jako v rámci nějakých těch jako procesů a hledají ty místa, snaží se tam ty šňůrky rozplíst a tak to určitě je, že jo, ono to všechno začíná v dětství a teď nemyslím úplně takový ty situace, kdy já si pamatuju, když jsem byl v Afghánistánu před asi 10 lety, možná to už je víc, 15, začínám být starý, ale tak to, tak vlastně tam na té psychiatrické klinice tam přijel tatínek se synem a synovi bylo 5, oba byli závislí na opiátech a ten syn byl závislý těch let 6, protože prostě jako máma brala taky vlastně celý těhotenství vlastně opiáty, že jo? Takže vlastně ta závislost tam v podstatě začala v tom nitrodiložním vývoji a vlastně takhle se rozvíjela. A tak jako to je samozřejmě potom takový, jako s tím se teda dělá něco trochu blbě asi, ale u spousty těch lidí vlastně, tam je možná ještě důležitý říct jednu věc, aby tak jako, ono je to pak spojený někdy s takovým tím, jestli jsme dobrý rodiče nebo špatný rodiče, ona spousta těch věcí, které se stanou, tak jako nemusí být úplně tak, že my je jako jsme schopní vlastně jako vyhodnotit, protože my ty věci prostě jako rodiče vidíme jinak, než je vidějí ty děti a někdy to může být vlastně úplná drobnost, na který se to dítě vlastně zarazí a kde se tam někde něco zlomí, cvakne a vlastně najednou je z toho potom problém, který pak člověk řeší spoustu let svého života jako nějaký neurotický potíže a případně na to navazující potíže s neurolem, alkoholem a vším možným. No. Když mluvíš o rodičích, jeden z dotazů, který nám přišel před dnešním rozhovorem, byl, jestli může uživatel drog být dobrým rodičem. Užívající aktuálně třeba. Já myslím, že spousta... Víš co, já to mám tak, že drogy jsou i alkohol, tabák a samozřejmě čaj, kafe. Tak v zásadě z tohoto pohledu jsme uživatelé drog prakticky všichni. A já teda nevím, kdo tady z nás je abstinent, ale a spousta z nás ty děti má a vychovává je. A já myslím, že spousta z nás, který tady jsme, tak jako jsme dobrý rodiče. Já byť samozřejmě mám své rezervy, o to ne to, tak důležitý je se považovat za dobrýho rodiče, aby člověk nedělal víc škody než užitku. Ale tak já myslím, že může, že to samozřejmě záleží na tom, jak moc bere. A ona taky, že ta typologie těch uživatelů je tak trochu různá. Že jsou, je to stejné, jako když jdeš do hospody. No tak jako jsou lidi, kteří jdou do té hospody, tam si vypijou svoje 2-3, pobaví se s kamarádama, jdou domů, že jo, jsou lidi, kteří odvezou domů na kárce. A vlastně tak jako vypadají vždycky ty jejich intoxikace, že jo, stejně tak s těma drogama, vlastně nelegálním nebo i s těma lékama jsou prostě lidi, kteří tak jako vlastně užívají jenom tak jako trochu a možná někdy jsou lidi, kteří berou kontinuálně a jsou lidi, kteří berou úplně doplnej. Je fakt, že je tam takový moment, že vlastně když je člověk pořád intoxikovaný, tak se nepochybně, jak vlastně ty terapeuti říkají, že když jsou pacienti v substituční léčbě, tak se jim v té psychoterapii s nima vlastně špatně pracuje, protože vlastně část těch emocí, část vlastně toho prožívání, který oni by potřebovali vlastně jako vzít, vytáhnout, pracovat s ním nebo pomoct tomu pacientovi, klientovi, aby s ním pracoval, tak je vlastně někde zazdí, tak vlastně v té kontinuální intoxikaci to je stejný i s těma rodičema. Že jo? A pak jako ten kontinuálně intoxikovaný rodič, jako tam může být trochu potíž. Na druhé straně, když bude hodně úzkostnej ten rodič, tak jako možná kontinuální medikace něčím, co té úzkosti trochu zbaví, možná přinese zdraví jeho dítěti a to, že nebyl stejně úzkostný jako on, no, tak není jednoduchá odpověď úplně na tohle. Léčba závislosti je komplexní téma, nicméně svoje místo vnímá určitě i farmakoterapie. Jak se daří medikací zbavovat závislosti a je dostupná pro všechny?
Hele, já myslím, že ta medikace je jako, já myslím, že všechny ty části jsou klíčové. A ať je to prostě farmakoterapie, psychoterapie, sociální práce, komunitní podpora, dá se tam vymyslet 100 000 různých věcí. A já myslím, že to bez té medikace nejde. A vlastně čím víc vlastně tu práci dělám, já jsem původně začínal, když jsem začal pracovat v Sananimu, tak jsem vlastně byl takový trochu antipsychiatr. A vlastně mnoho let jsem vlastně dělal jenom psychoterapii. A tu medikací jsem se vůbec nezabýval. A až vlastně po jako asi 10 letech, možná 5, já nevím už, ale něco tak jako mezi 5 a 10 lety vlastně jsem se té medikace začal postupně tak jako víc a víc dotýkat. Nakonec jsem vlastně přišel na to, že je relativně víc psychoterapeutů, než který jsou ochotní toho člověka vzít, než těch psychiatrů, takže jsem nakonec tu psychoterapii úplně opustil a vlastně já tu medikaci považuji za klíčovou součást léčby. Ať je vlastně je to přímo cílená medikace na tu návykovou poruchu, jakože to může být různý substituce, antabus, léky, které snižují chutě, tak vlastně taková neúplně cílená medikace, jako jsou prostě různý antidepresiva, léky, které pomáhají těm lidem zvládnout úzkost, léky, které pomáhají zvládnout nějaký psychotický potíže, že jo? Protože když tak jako někdo jako po pár letech braní nebo nějakým blbým tripu furt vidí nějaký čerty, no tak jako s tím se prostě nedá dobře žít. Takže já myslím, že ta medikace je důležitá, bez té farmakoterapie to úplně nejde. A co se týče té dostupnosti, no tak to je otázka, že jo. Já myslím, že Petr Popov, můj primář současný, dělal jednou s takový nějaký výzkum, který se jmenoval substituční léčba, děláme to líp než v Albánii nebo něco takový. A já si vlastně někdy říkám, že možná ne, protože na rozdíl vlastně od té Albánie a vlastně od většiny evropského prostoru u nás třeba s zahrazením substituční léčby je to takový jako velmi podivný paskvil, že vlastně jako dosáhnout jako na tu substituční léčbu pro to zařízení vlastně znamená docela velkou práci, vlastně, aby to ta pojišťovna hradila. Když se bavíme o buprenorfinu, když se bavíme o metadonu, tak jako ten ta pojišťovna vůbec nehradí, ten vlastně jde z nějakého ministerského grantu, jasně hradí ty výkony s těma pacientama, ale vlastně tu substituční látku ne. Respektive u toho Suboxonu ona ji teoreticky hradí, ale prakticky mě trvalo rok, když jsem dělal nebo ve Cadas, tak mi rok trvalo, než jsem se domluvil s tou pojišťovnou na tom, že se to bude hradit možná i díl. A vlastně, když se podíváš, komu to ta pojišťovna hradí v České republice, tak těch zařízení spočítáš na prstech jedné ruky pravděpodobně. A ty ostatní se do toho nechtějí pouštět, protože prostě je to složitý dohodnout. Znamená to si ty léky nakoupit, mít někde ti v tom visí prostě třeba 500 000. Mě můj tehdejší Jirka Richter mi říkal, člověče, jsme docela, jako nejsme úplně malá organizace, ale když nám tam vlastně visí léky, kterým jsme nakoupili za 400 000 a je začátek roku a my pomalu nemáme na výplaty, tak prostě buď to musíme skončit, nebo ty prachy musíme okamžitě dostat. A to jsou vlastně takové jako praktické problémy, které vlastně znesnadňují a vlastně snižují dostupnost té substituční léčby. Ty lidi jsou pak poddávkovaný, nefungujou, že jo, nefunguje ta substituce. Samozřejmě se chovají rizikově, takže nakonec to možná tu pojišťovnu přijde mnohem dráž, protože jsem místo toho, aby prostě někde cucali Suboxon, tak si šlehají něco a dostanou žloutenku, HIV nebo něco takového, co nás pak stojí spoustu peněz. Tak jako je to krátkozraký řešení, ale s tou dostupností je to prostě složitý. No. Co se týče léků závislostí, tak je hrazený v zásadě prdlajs, abych to tak řekl. Tak. Mluvíš o substituci opiátů. Mm. Přišlo docela hodně dotazů na substituci stimulantů. Jak jsme na tom v České republice? Chystá se něco? Tak jako, já tak jako se kolem toho už pár let motám a vlastně pořád něco chystám. Vlastně to úplně poslední, co jsem se pokusil, když začal covid a ještě se to tak jako úplně nevědělo, jak moc to bude všechno nakažlivý a tak se tak jako různě omezily provozy, tak já jsem, přestože jsem byl furt v práci a s těm pacientem jsem si telefonoval, s některýma jsem se potkával, tak jsem taky vygeneroval nějaký čas, tak jsem připravil takový manuál, který se tuším jmenuje farmakologicky asistovaná léčba závislosti na metamfetaminu,
který je v zásadě o pervitinové substituci. A to je taková složitá, ono se chystá, ale ono v té medicíně je to tak, že ono existuje něco takového jako medicína založená na důkazech, občas to můžeme někde potkat, ale ono to potom vlastně znamená, že když na to není důkaz, tak to není standardizovaná metoda, když to není standardizovaná metoda, tak s tím používáním je to takový složitý. A samozřejmě to má spoustu různých takových karambolů, přes který se člověk musí přenést a tohle to standardizovaná metoda není. Vzhledem k tomu, že ty preparáty, které k tomu tak jako se používají nebo můžeme použít, tak jako většinou jsou preparáty staré, takže to žádná firma nějakou velkou studii nezaplatí, aby protože takovéhle věci se jmenují miliardy a ta firma z toho pak logicky očekává nějaký zisk, ale tam není, tak je to takový složitý. No. Tak já myslím, že to je ve stáru nějakých experimentů. Národní monitorovací středisko před asi 2, 3, možná 4 lety přeložilo a vydalo takový manuál německý pro péči o pervitinisty. A tam vlastně tyhle ty postupy jsou taky zmiňovaný. Já vlastně s tím, spousta těch pacientů má něco, čemu ADHD, což je taková ta porucha pozornosti s hyperaktivitou a tam ty stimulancie často jim vlastně pomáhají nějak normálně fungovat. A takže tam jako se to dá určitě použít, určitě se to dá použít u takových těch lidí, kteří vlastně jsou potom vysazení toho metamfetaminu prostě úplně vyřízený. Ale je pravda, že se to asi moc nepoužívá, když někdo používá, tak o tom moc nemluví, protože z toho čiší akorát nějaký starosti, tak se to používá tak jako opatrně. A výhled do budoucna? Hele, nevím, je to ve vládních strategiích už někdy od roku 2010 nebo možná 5, že se to bude dělat, udělají se velké studie a tak. Ale zatím to vždycky tak jako někde jako zdochává někde na... To je možná taková jako věc, že když se možná o to začne někdo zajímat a dotazovat se, proč to kurník šopa v těch, jako do těch papírů píšeme, když to nefunguje, jestli by s tím nechtěl něco udělat, tak se možná jaksi s tím něco stane. No. Tak se tak jako různě pokoušíme, co to jde, no, ale výhled je takový nejistý. No. Je to nadlouho, ale už to jak funguje, to je dobrý. Spousta věcí takhle je pořád ve stádiu, kdy to nefunguje. Můžou lidi, kteří mají potíž se závislostí, kontrolovaně užívat? Já myslím, že no... Je otázka, jak moc stát, že? Protože já jsem vždycky považoval tu ztrátu kontroly nad užíváním za jeden z klíčových symptomů závislosti. Tak je to samozřejmě otázka. Já většinou, když se mě na tohleto pacienti ptají, tak jim to tak jako trochu rozmlouvám minimálně u té jejich primární drogy, protože když někdo celý život pil jako duhan, tak jako očekávání, že se zarazí po druhém pivě, je takový jako... Ale jsou lidi, kteří to zvládají, nebo zvládnou, jo, ale spousta z nich vlastně nakonec to opouští a říká, hele, ono jako je to takový utrpení vlastně, jako to pak udržet. Že to nestojí za to, že to je fakt jako lepší abstinovat. No. Samozřejmě, když je to jiná látka, tak je to tak jako ta šance na to kontrolované užívání je větší. No. Jako s tou stejnou látkou, kterou ty lidi vlastně celou dobu užívali, tak vlastně to je obtížně. No. Léta si pracoval jako psychiatr v neziskové organizaci Sanany. Hmm. Tamní terénní program je členem České asociace Street Work. Jak se teď jako psychiatr díváš na terénní služby? Já terénní služby mám moc rád, protože někdy v 90. možná 5. v 94. jsem asi nastoupil a v 95. nějak jako jsem stál u toho, když jsem se na něm začal budovat terénní programy, tak stál jsem zmrzlej v teniskách někde v průjezdu a vyměnil stříkačky. A tak to bylo takový hezký období. Ale já myslím, že to je důležitý, že vlastně spousta péče by se vlastně měla přesunout vlastně do terénu a možná blíž k těm pacientům, protože to je taková věc vlastně i na výboru společnosti pro návykové nemoci jsme se o tom bavili a vlastně ono by to fakt jako ten postup měl být takovej, no, že když jako zjistíš, že máš problém, tak napřed zkusíš přestat sám, pak s někým
s někým z blízkých, případně s nějakým nespecifickým, a to může být terénní pracovník nebo prostě tvůj praktický doktor, že? A vlastně ta léčba někde v komunitě nebo v léčebně by měla být opravdu jako vrchol jako toho procesu, no prostě když ty ostatní věci předtím nějak selhaly, anebo když je teda zjevný, že už to jako nejde, tak tam člověk samozřejmě může zamířit rovnou, ale já myslím, že vlastně ta terénní práce, vlastně zachycení těch lidí jako minimalizace rizik, já myslím, že díky fungování terénních programů a nízkoprahových zařízení je vlastně jako proto ten rozběhla nikdy žádná velká epidemie HIV, protože v těch okolních zemích to prostě byl průšvih. A když ještě paní doktorka Brůčková šéfovala Národní referenční laboratoř, tak říkala, že vlastně jako, že jsme dělali, kolem toho dělali nějaký výzkum, takže jsme byli v nějakém kontaktu, on říkal, že vlastně jako spousta těch kolegů jako má pocit, že z té ciziny, jako, že to je nějaký divný, že to nějak šidíme a že někde ty data jako skováváme a krademe, protože jak je možný, že prostě Maďarsko má, Polsko je Rusko úplná katastrofa a vlastně u nás jako v zásadě 0-0 nic furt. A, takže já myslím, že terénní programy jsou důležitý prostě, protože a možná si to jako spousta z nás neuvědomuje vlastně, když tak jako, já se tak jako hodně uvědomuji, jak jsem tím prošel, ale že možná hodně těch lidí, kteří vlastně dělají vlastně v těch jaksi specializovaných službách, si tak jako neuvědomuje, že nám vlastně možná ty terénní programy docela zachraňují zadek, protože kdyby nebyly, tak prostě těch lidí je možná jako, tak se prostě chvíli možná neděje nic a pak najednou je z toho prostě velký průšvih, no. A to, že ten průšvih to není, to, že prostě jako ordinace nejsou zahlcený prostě s bercovejma vředama a bezdomovcema a tak je to, že se prostě spousta těch věcí uděje, ošetří v terénu, jako oddistribuje se v nějakých časných stádiích. Terénní programy, no prostě je to dobrý. V současné době pracuješ v adiktologické ambulanci na klinice adiktologie. V čem je práce v neziskovém sektoru a ve státním zdravotnictví jiná? Liší se nějak třeba i v tom, co můžeš udělat pro pacienta? No možná jako je to jiný, ale já si to vlastně uvědomuji, že to je možná hodně jiný tím, že já vlastně funguji v úplně jiný pozici. Že? Ve chvíli, kdy já jsem odcházel ze Sanenimu, tak jsem vlastně to zařízení vedl vlastně a celý jsem to strukturoval nějak a teď vlastně jsem, jak s oblibou říkám, poslední sekundář a tím pádem jako těch věcí můžu strukturovat relativně méně. No určitě se to liší, ono se to liší i tou klientelou, že jo? Tak jako za mnou sice pořád míří některý jako podivný existence z mé minulosti, ale vlastně ta klientela se částečně proměnila, že vlastně do toho zařízení typu jako je Apolinář, jako míří častěji ty lidi, kteří vlastně jsou relativně sociálně integrovaný a relativně fungují, kdežto ty lidi, který vlastně jsou úplně rozpadlí, tak ty vlastně často zůstávají v tom terénu. Že jo? A tak jako někdy je to tak, že protože přece ty vazby jako pořád máme, tak jako občas jako ty lidi tak jako různě jako pro, že jo, to jako vymýšlíme vlastně i na té klinice, že když se nám tam někdo z těch z takových jako starých letitech jako objeví, tak vlastně zkusíme vymyslet nějaký postup, který by ho třeba mohl někam posunout, anebo mu prostě aspoň trochu ulevit, že jo. A takže ono se to určitě liší, ale ono se to možná liší tím, že je tam taky úplně jiná klientela, že vlastně třeba ten tlak na ty sociální části té péče, tak je vlastně výrazně menší, že já jsem kdysi dávno vlastně kreslil takový schéma, jak se vlastně liší ty části vlastně, které jsou takový ty socioterapeutický, psychoterapeutický, od těch vysloveně jako medicínky, jak se to proměňuje vlastně v průběhu té léčby a ono je fakt, že vlastně k nám ty lidi, co mířejí, tak jsou vlastně v úplně jiné fázi, takže oni potřebují možná mnohem víc tu medicínskou intervenci anebo terapeutickou, psychoterapeutickou, ale možná mnohem méně tu sociální. Takže ona je jiná ta klientela a tím pádem jako ta infrastruktura, na kterou jsem byl zvyklý se Sanenimu, tak to tam prostě není. No. Dá se podle něčeho odhadnout, jestli léčba nějakého pacienta bude úspěšnější než léčba jiného? Často se to dá odhadnout prostě podle toho, že ten člověk fakt chce.
že to je možná ten, a že vlastně tomu ty věci podřídí, že jo, ve chvíli, kdy jako prostě chceš, je to takový to, kdo chce hledá způsob, kdo nechce hledá důvod, že jo, tak jako tam v tom to často, jako na tom se to otáčí, často se to otáčí na motivaci, že jo, ale já vlastně často, i když třeba učím, že já učím taky adiktologii, tak vlastně jedna z takových věcí, kterou já říkám, že prostě to, jestli je pacient motivovaný nebo není motivovaný, není prostě práce toho pacienta, to je práce naše prostě. Když ten člověk dorazí je motivovaný, není, tak naše práce je prostě ho zmotivovat, a když to neuděláme, no tak jsme to prostě, jsme se lhali, jsme to prostě, podělali jsme to. Prostě to musíme udělat my, to je naše práce. Protože málo kdo jako dorazí s motivací, že jo. To je to stejně, jako když přejdeš s autem, ve kterém něco klepe, jako klepe, že jo, k mechanikovi, že jo, to prohlídne a řekne tak, pane Vomáčka. No a tak vlastně tohle to je podobný, že jo, tak je potřeba s tím pacientem tak jako citlivě ho připravit na to, co ho čeká všechno, co se s tím bude muset udělat a takže to vlastně, jako když ty lidi chtějí vlastně vstupují do toho s tím, že vlastně do toho jdou, tak to je asi vlastně možná to hlavní. A pak samozřejmě ono to jako se odvíjí od toho stavu, že jsou lidi, kteří opravdu jako člověk dostává, nebo dostávám je do ruky a vlastně je mi jasný, že to asi žádná velká hitparáda nebude, i přesto, že oni chtějí, i přesto, že se snaží prostě, ale jako někdy vlastně, a často to je opravdu jako, jak jsem mluvila o tom dětství, tak jako často je to od dětství, že mám jako v péči různý lidi, kteří jsou fakt jako od dětství třeba nemocný, jako vážně, a od dětství dostávali opiáty, no tak jako a celý se tak jako ty mechanismy celý se tak jako pak jako skroutěj a schmoucej, že vlastně jako je nějak jako překonat, překlopit vlastně, ty lidi už je nedokážou nikdy opustit a ono to prostě jako nejde, jo, přestože jako chtějí. Že to je takový, to asi, já nevím, jestli si to vybavuješ, jo, ale já si tak jako vybavuju, že když jako bylo něco jako blbě, tak jako když mi bylo 8, 9, 10, tak jako jsem měl takovou tu tendenci, jak člověk vleze pod tu peřinu. Teď je tam horko, trochu se tam dusí a říká si tak, když tady vydržím do té doby, než jako ty hodiny zabimbají, tak ono to zmizí. A je to takový to magický, se kterým to dítě pracuje a někdy vlastně tohleto, když jako začne ten problém opravdu někde v dětství a tak jako ty lidi někdy nedokážou vlastně opustit tuhle, tak jsou skovaný pod tou peřinou a pak kdyby se člověk rozkrájel, tak s tím někdy nejde prostě nic udělat, no. Ale jinak vlastně to, že ty lidi chtějí, já myslím, že když ty lidi chtějí a trochu na tom pracují a trochu se snažejí a má to aspoň trochu nějakou kontinuitu, tak vlastně vždycky se s tím dá něco udělat. Jako ne někdy třeba to, že z těch lidí budou abstinenti, ale dá se třeba udělat to, že ty lidi budou fungovat v substituci, že prostě, že se to nějak jako takhle povede. No. Takže motivace je důležitá, trpělivost a vlastně nějaká kontinuita toho. To jsou ty věci, které jsou asi důležité. No a otázka z druhé strany, co považuješ za největší překážky v léčbě? Co bývá pro klienty nejtěžší? A někdy bývá těžký opustit vlastně ten svět venku, že jo? Někdy je to praktická jako stížnost, že jo? Tak jako co může udělat jako někdo, kdo se stará o celou rodinu, vlastně živí, že jo? Tak jako to najednou je takový jako odejdi, že jo, do léčby, že jo, když jako tam necháš jako nejenom svoji ženu a svoje děti, ale i svoje psy, taky svoji tchýni a možná svoji mámu, který vlastně jako ve chvíli, kdy odejdeš do léčby, oni dostanou tu no, nemocenskou, tak tam prostě jako je vystěhují a budou chcípat hlady, že jo, tak je to někdy takový praktický. A vlastně často tyhle ty věci, které jsou takový jako praktický a sociální, jsou vlastně, ale víš, to možná jako největší jako překážka a komplikace je možná to, že ty lidi fakt jako přijdou pozdě a vlastně ve stavu, ve kterém, jako když to hodně dlouho odkládáš, no tak jako, že jsou věci, které jako, že na začátku to byla ranka, kterou stačilo vydezinfikovat a zalepit, když se zanítí, no tak jako se to pořád dá ještě nějak jako rozříznout, ten hnis vypustit a dát na to nějaký betadinu a ono se to prostě, no ale když jako to necháš dost dlouho, no tak jako to skončí amputací, že jo, a ono jako když tak jako je to potom někdy těžký, no. Jako, já myslím, že ty vlastně,
Že to, že ty lidi jako nechtějí, to je samozřejmě jedna věc a to je asi největší překážka, ale vlastně často tyhle ty praktické věci, které jako možná se kterými se fakt jako potýkají, když jsem mluvila o tom terénu, tak vlastně se kterými se potýkají a o tom synonymu, tam s tím se potýkají hodně ty lidi na té ulici, no, protože jako když to zázemí máš a vlastně všechno to jako funguje a můžeš si to dovolit, no tak jako se s tou léčbou dají dělat úplně jiný kouzla, než když je to prostě tak, jako, že ty lidi prostě nemají nic. Jo. Tak. A vlastně není tam jako prostor, kde to, i když se to podaří celý, tak jako oni nakonec skončí někde s obrovskýma dluhama, vlastně bez toho, aby se mohli nechat někde zaměstnat, jako bez bydlení. Jo. To je situace s dámy proměnou. Tak. Síť služeb pro uživatele drog v České republice je komplexní, služby na sebe navazují. Nemůže právě tahle ta široká síť být pro uživatele drog někdy trochu alibismem, ve smyslu to nevadí, že mi tahle léčba nevyšla, protože mám přece ještě řadu dalších příležitostí a možností? No, to je takový, občas se o tom s někým dohaduju. Ono taky na to, aby to fungovalo, tak jako protože že ta léčba vlastně je taková vztahová, že jo, tak jako musíš narazit na někoho, s kým ten vztah jako můžeš mít a když ten vztah nefunguje, no tak se to prostě dělá blbě. Že jo. A často je to taky tak, že ona ta síť je komplexní, ale vlastně ona je tak jako různě nakřivená, pokřivená, že jo, tak jako hodně se pracuje s tím, že jako jedinou, když to už tak samozřejmě není, ale že jedinou vlastně cenou je, nebo tím, co by, jak by to mělo být, je abstinence, ale vlastně spousta lidí abstinovat nechce, že jo, tak jako když se na to podíváš, tak no, tak ono je to možná vlastně trochu o nějakých realistických předpokladech, protože občas někomu se vyplatí říct, člověče, tak už si se 25krát byl na léčbě, 25krát si se pokusil abstinovat, jako 25krát si to vydržel prostě 3 hodiny potom, co si byl z léčebny, jestli není na čase se na to prostě vyprdnout a zkusit něco jiného, prostě asi abstinovat nebudeš prostě, protože to nejde a nepůjdeš. Jo. A že vlastně jako je dobrý, že já myslím, že možná vlastně to, co nám chybí, tak jako jednak jsou některé léčebné modality, které by vlastně se do toho mohly, které by mohly v některých situacích udělat nějaký posun, průlom, což může být třeba ta pervitinová substituční léčba, třeba cumbaj špíl, že jo? Ale ono je těch jako věcí spoustu, že jo? Tak jako někdy je to tak, jako, že se ty věci jako blbě integrujou, protože prostě jako ten člověk jako je napůl chromej, že jo? Teď jako někdo mu se pokouší vysadit jako opiáty, teď jsem jako někde poslali od někud nějakou paní před nějakou transplantací, s tím, že jako je problém s tou transplantací, protože je závislá na opiátech. A já jsem tak na to koukal a říkal jsem si, ježiš, ta ženská jako vyřešit závislost na opiátech, tak jako ona stejně potřebuje tu analgetickou medikaci a bez morfia nebo jako jiného silného opiátu se to prostě nedá. Tak jsem volal tomu algeziologovi, který ji viděl a ten říkal, že to je úplná blbost, jako ta ženská, jako jasně bylo by dobrý nepsat Dolzin, protože s tím jako to byl nějaký problém, ale jinak jako prostě tak si ji musí lepit jako něco jiného, prostě nemůžeš řešit závislost. Že? A že vlastně je to někdy tak, jako že vlastně jsou v tom, že já mám pocit, že někdy ty lidi nepřemýšlej, no prostě a že možná vlastně, když by to člověk tak jako vzal, zamyslel se nad tím, promluvil s tím někam a pak vlastně teprve vymýšlel ty řešení, tak by to bylo vlastně často docela dobrý a to je možná to, co nám jako v té síti nějak jako chybí. Navíc já mám pocit, že ta síť jako je na některých místech jako dost dobře dimenzovaná, ale některé věci v tom chybí, že v té síti chybí třeba ty psychiatři. Proto já jsem se vlastně vyprdl na psychoterapii a vlastně na spoustu těch věcí, protože těch psychiatrů je málo, že jo, který by jako to dělali a uměli a dělali to ambulantně třeba, že jo, a jako opravdu jako pracovali s tím, co přijde, že tak jako, že ten pacient nechce abstinovat, no tak abstinovat nebude, tak budeme pracovat na něčem jiném. Ale to já myslím, že vlastně v té síti jsou vlastně takovýhle jako různý díry, který vlastně tu síť komplikujou a který, kdyby se vyplnili, tak jako je to geniální, no. Když mluvíš o dírách v síti, je podle tebe Česko připravené na aplikační místnosti? Že to myslím, že už asi dávno.
Jakože ono možná nás do toho nic tak jako dramaticky netlačí, protože heroin tady pravděpodobně, teda nevím, já naposled, když jsem potkal generála Friedricha někde, tak ten říkal, že to, co mají na vstupu do České republiky, má 26%, už je to teda pár let. Ale mám pocit, že se to od té doby moc nezměnilo. Tak jako nás možná to netlačí, ale já bych asi... aplikační místnosti, já myslím, že na to jsme připraveni a myslím, že bychom je měli, že bychom s tím měli možná je prostě rozběhnout, protože já vlastně vždycky říkám, že když se ten systém začne nějak jako, stačí, když někdo začne vyrábět fentanyl, a, nebo se sem dostane fentanyl nějaký velký, a teď nemyslím to, že někdo vyvařuje náplasti, ale že sem opravdu jako dostane něco takového, nebo silný heroin prostě. Může tady uvíznout zásilka, může se prostě jako nějaký z těch, nevím co, a prostě zaplaví se tím trh, tak to najednou může být strašlivý průser, kdy pro mrtvoly nebude kam plivnout jako ve špatný detektivce. A protože já myslím, že varování by mohlo být třeba, že v roce 98, tuším, se objevil na trhu heroin, který měl 70%, a já jsem tenkrát dělal v Káčku, asi fakt jako pamatuju spoustu lidí, kteří prostě umřeli. Spousta lidí prostě umřela a možná ani se neobjevila v těch statistikách, protože prostě jeden psychiatr kolega říkal, jak mu přivezli kluka, který měl 5 dechů za minutu, a on říkal těm policajtům, co, nebo těm záchranníkům, co s tím mám dělat, jestli je psychiatr, toho odvezte na jednotku intenzivní péče, říkají, ty jsou plný. Ty, který měli ještě méně dechů, tak ty jsme nechali tam, ale tenhle ten prostě vyjde, tak ho vezeme vám. A to bylo vlastně v té době, že jo, tak jako, a ono, když se tohle to stane, tak vlastně ty aplikační místnosti jsou tím klíčovým, nebo možná to budou, možná by mohly být tou klíčovou strategií, která zajistí, že ty lidi prostě nebudou umírat. A ve velkým na ulicích. Ale když je nebudeme mít a začneme je v tu chvíli honit a vytvářet, tak to, že to jsou služby, které se vytvářejí prostě, když mají trochu fungovat, tak to trvá docela dlouho. No. Takže já myslím, že na aplikační místnosti jsme připraveni už dávno tady měli být. A to, že nejsou, je blbě, no, ale tak prostě až bude průser, tak to někdo bude řešit. No. Jako většina věcí se řeší, když je průser. Když není průser, tak to není potřeba řešit. Říká Jakub Minařík, host dalšího rozhovoru v rámci cyklu Čas od času, který pořádá Česká asociace Streetwork. Díky, Kubo. Já taky děkuju. No a děkuji i vám, kteří jste byli s námi. Sledujte web časodčasu.cz i sociální sítě a nenechte si ujít další setkání s osobnostmi, které významně ovlivnily sociální práci, nejenom jako profesi, ale i jako práci, která může měnit životy k lepšímu. Podcast Čas od času vznikl za podpory nadace Open Society Fund v rámci programu Active Citizens Fund. Jehož cílem je podpora občanské společnosti a posílení kapacit neziskových organizací. Program je financován z fondů EHP a Norska.